Wikipedie bývá někdy vnímána jako nekvalitní zdroj informací. A to zejména proto, že na ní může přispívat v podstatě každý a anonymně. Takové hodnocení je však zbytečně ukvapené a generalizující. Chybí totiž úvaha nad tím, v jakém kontextu a za jakým účelem ji chci použít. I tyto otázky však patří k hodnocení informací. Představte si tuto situaci. Hledám informace pro zorientování v tématu a získání zdrojů pro mou seminární práci. Jaký zdroj je pro mě v tuto chvíli lepší? Wikipedie nebo odborný článek na internetu? S největší pravděpodobností Wikipedie. Pokud jsem zcela na začátku, v odborném textu bych se možná utopila, nebo bych ho ani vůbec nenašla. V tuto chvíli hodnotím Wikipedii jako vhodný a kvalitní zdroj informací, proto abych se v tématu zorientovala a našla další zdroje. To je přeci to, co v danou chvíli potřebuji. Dále využiju s největší pravděpodobností odborný článek. Do práce samotné totiž potřebuji znát konkrétní autory, abych mohla rozvíjet jejich myšlenky a také na ně odkazovat. Wikipedii prosím nezavrhujme. Spíše se naučme, kdy a jak ji použít a jak hodnotit kvalitu hesel samotných.